A vy jste to jako kontrolně poslouchal, abyste měl přehled. Abych věděl, co těm lidem mám říct. Od té doby, co už program nedělám, tak už mám klip. No a vy jste vlastně, když jste to zakládal, tak jste dělal všecko, že jo? Všechno. Vyjednat to, program, sehnat lidi, propagaci. Propagaci. Jak to bylo? Jmenuji se holčička Vendulka, poslouchám maminku Evropu 2. No, to byla první reklamní kampaň. No, to jste taky dělal, jako že jste to musel vymyslet, zadat, nebo... Tak já to úplně nevymyslel, to vymyslela doopravdy ta holčička. Jo. Tato doopravdy ta existuje, ta to fakt řekla. A ona si to opravdu myslela? Já nevím, co jí řekla maminka, to pracovala. A tohle říkala, a možná tuhle větu říká do dneška, no, možná, že stojí někde a říká, poslouchá maminka. Tak dneska už je přes 20. No ne, ale tak to jste byl takový člověk pro všechno, že jo, a teď se to postupně rozšiřovalo. No, ale teď jsem člověk na všechno. Na všechno, ale druhá věc je, tak ono to vlastně bylo pro francouzského majitele, což je významná společnost francouzská, která se na to specializuje. Co televize a tohle, teď jste prý chtěli koupit očko, ale zase jste nechtěli dát prachy, že jo? No, a nebo... To je jak se řekne prachy, tak napijte se. Já to znám, to je... My si v tomhle budeme rozumět. No. Takže co, nechtěli jste jako zaplatit, ale chtěli jste televizi. Tak každá věc má svoji hodnotu a každý si myslí něco jiného. Jo, no tak to bývá mezi kupujícím a prodávajícím. A prostě jsme se na tom nedohodli, ale to neznamená, že se jenom nedohodneme. Teď to může ještě upřímit. No, ale máte to jako koncept trošku, že byste chtěli taky provozovat? No jistě, tak když už děláte rádio, vytváříte plno věcí na internetu, plno produktů, plno zajímavých věcí, tak k tomu ta televize docela patří, takže by to mělo být tady nějak dohromady. A mně by se to docela líbilo. Teď jde o to, jakou televizi, co tam dělat. My jsme měli mnoho televizních projektů, no tak ani jeden nám nebyl povolen. Tak... No to byla doba, kdy byla rvačka o ty licence, že jo? No. Tak jste špatně loboval, no. Špatně jsem loboval, nebo jsme nebyli pochopeni, a nebo... No blbě jste loboval, málo. Jako. Když to já neumím. Tohle zrovna já neumím. To není vaše. Já umím docela dobře zaplatit někoho, který k nám chodí ráno vysílat. Ale... Třeba, kdo to byl? Kdo to byl? Nemáte jeho fotku? Ne, ale na druhou stranu, dneska jsou volný ty licence. No volný jsou, ale zase... Dneska už to jde, ne? Dneska by to šlo to postavit na zelený louce. No. Nemusím se ptát nějakých 13 lidí, kteří by rozhodli o tom, jestli můžu nebo nemůžu. No. To máte pravdu, na druhé straně, to není tak levný špás. No to není. To není, no. Ale byste chtěl všechno zadarmo, jako... No nejradši. No, ale to nejde. Ale tak je to koncept, který platí, ale možná v budoucnu, jo. No, ono něco bude, nebojte. Něco bude. A co je takový největší problém dneska rádií? Jak to vidíte vy, komerčních teda rádií? No, tak... No, ty druhý se vás neptám, protože tomu nerozumíte, že jo? Myslím veřejnoprávně. Tak ty mají peníze od nás. To nemají z toho, z čeho my žijeme, z reklamy. No. No, jaký je problém? Myslím, že ho máme všichni. Mluví se o nějaký krizi, takže prostě je trošku... Je to cítit, no, všude. Všude, no. Tak míň, ono je stejně, ale takzvaně oni taky ty klienti to chtějí levnějíc. No, protože všichni říkají slovo krize a to mají... Protože oni taky nemají. No, ale tak zatím si vedete dobře, ta skupina celá, že jo? Nám se vede výborně, nebojte se, povede se nám ještě dlouho dobře, ale problémy... Já jsem vám chtěl něco říct, já jsem se vůbec nebál. Jako, že bych se doma nervoval a říkal si, pro boha, co bude s tím Fleischmanem? Ježíš, to byste měli vědět, když se tohleto ráno se probudíte ráno a řeknete manželce. Já nemůžu spát, já mám strach o frekvenci 1. Ne, to já v takovém stavu jsem nebyl, ale já si to taky ani nemyslím. To by jsem hnedka měl pozitivní, takový jsem vysílal. Myslete, no. No, já jsem tady dostal porci, víte. No, a pak by jsem si dal kuskus a... No, ale ona těch rádií je hodně. Kolik je u nás rádií? Dneska jsem to četl, že je rozdaných, myslím, 99 licencí, ale nějak funkčních, doopravdy rádií je asi 80, ale v nich plno mají stejný program. Aha. Takže to nějak redukujeme na nějakých 20. 20 rádií? 20 programů, řekněme.
20 programů. Hmm. No a tak rádia už asi nechcete rozšiřovat, ne? Tady máme v Lůžce tak něco jiného, ne? Proč bychom nerozšiřovali? Chcete rádia? Ještě, jo? A co? No tak ježišmarja, dá se dělat ještě plno. Třeba není rádio mluvenýho slova, tam byste exceloval. To chystá ale veřejnoprávní. No a budete tam možná exilovat? Tam? No já nevím. Taky my se do toho možná pustíme a... Dobře, ale... Ale to bude takový šikty na 5 hodin mluvit, jo. Tak na to nemáte. Ne, nemáme. Ne, nemáme. Já jsem myslel, že vy na to nemáte. Já, jo. 5 hodin, ale... 5 hodin, a bude to někdo... Jste museli prodat barák na Vinohrady, jo. Ale... 5 hodin? A co tam děláte vy, když tam ten chudák bude mluvit 5 hodin? To tam budete muset každý den dát někoho novýho, že? Ten řekne 5 hodin, tam bude mluvit, to bude úplně grogý ten člověk. No a? To vám je jedno, že? Já si ho můžu vypnout, kdy chci a znovu pustit. No a dneska děláte ještě kontroly třeba takový namátkový, jak to vysílá? Jo, a to je strašně zajímavý. Sem tam dělám a vždycky, když si to pustím, tak je nějaká chyba. A já to jim tam říkám potom v rádiu, ať je to kterým z těch mnohých rádích. Říkám, co se stalo? A oni říkají, Zrovna jsme měli technický problém. Problém, když jsi to zapnul. A já mám jednu věc, kterou jim vždycky říkám. Těm institucím, který zakazují, že by se nemělo říkat tohle a tohle a tahle. Povinně by měli poslouchat hodinu francouzského rozhlasu denně. Povinně. A to mě řekněte. S překladatelem. A co tam se děje? No co tam se děje, teď ve Francii se připravují, že jo, prezidentské volby. Ano. A okolo toho pochopitelně mnoho debat a tak dále. Každé rádio má své humoristy, své imitátory a tam se vám dějí věci. A oni si z toho dělají prču. No strašno. A klidně přítomnosti toho kandidáta. A říkají mu věci, dělají si z něho legraci a on se... Chudák pochopitelně musí smát. Dělá, že se baví. Já se na čím si vysvětlujete to, že to tady úplně, tady to bylo vlastně a vymizelo to, tady to trochu bylo a byli tady, že jo, byli tady ty gumáci a takový a teď tady není nic. Nějak to fakt odešlo, no. A jako proč? Já nevím, asi jsou nějak lidi, nejsou na to připravený, nebo si mají možná moc dobře. Jo. A na francouzskou televizi se taky díváte? No hodně, no. A je nějaký rozdíl mezi francouzskou a českou televizí v globálu? No třeba tohle. Taky. Třeba tohle, to se nedá představit, co tam se dějou za věci, jaké slova se používají, jakým způsobem je to mimochodem tím moderátorem zpracovaný, to je strašně zajímavý. Oni mají všichni stejnou techniku. Řekne ten nějaký host, nebo humorista, nebo nějaký imitátor, nějaký sprostý slovo a ten moderátor netka řekla, halala, to nemůžete říkat. A jde se dál. A všichni se mlátí smíchy. No tady se budou mlátit večer smíchy a ráno zasedne rada pro veškerá vysílání, nebo jak se to jmenuje, a přijdou k vám do bytu. Tak oni za to nejsou naštěstí pokuty, ale jsou za to upozornění a ty upozornění... No, ale vedlo to k tomu, ale ty média sami dobrovolně, teda musím říct, k vaší cti mě nikdo nikdy ve frekvenci neřekl slovo, co bych měl nebo neměl. Nikdy, je pravda, že jsem tam vždycky měl naprostou svobodu, ale bylo myslíte, to... Vy si myslíte, že kdyby někdo za vámi přišel a řekl vám, tohle neříkejte, pozor na to, to by dopadlo. To by dopadlo, no. No ale v jiných médiích to dělali. Jo. No. A nebo říkali, že chtějí vědět dopředu, co budu povídat, že jo, v český. Hmm. Takže to ve frekvenci nikdy nebylo. No, takže dám seznam téma dopředu. Ale to taky jsem vždycky si vážil na frekvenci. Ale čím to je, že ty média jsou tak krotký, jako nemyslím tady rádi, ale i ty televize, že jsou všichni tak dobrovolně stažený. Tak možná, že nás prostě všichni ty různý kulturní výbory a tohle možná nás umlátili. Umořili. A že už prostě to chození pořád někam vysvětlovat a říkat, že tohle to není úplně tak strašný slovo, nechte to. Takže vlastně vyhráli trošku. Ale zatím. Pochopitelně, že zatím vyhráli, ale ono se to se nedá vyhrát. Humor vždycky vyhraje. No, já taky ne. Řekněte mě, pane Šorku, a uvažujete teda, že to taky bude jezdit v Brně a případně Slovensku, tam taky by bylo kde drandit?
Nebo no, budete ne, v Praze zatím? Já myslím, že ne, právě teda oni nás všichni zvou k sobě, že jo? Každý něco má. Ano, všude něco. Jestli nechceme třeba na Hlubokou, jo. Na Hlubokou, tam nás hodně lidí zve. Potom právě do Brna nás taky zvali v nějakém včerejším právě vstupu, ten pán, ano. Že jo, v Hyde Parku nás tam moc zval, já si. Tak tam je taky určitě tam je pár spousta štací, věcí, jako. No, to Brno je opravdu bohaté, pravděpodobně na tyto památky. Hele, Brno nikdy není pozadu moc za Prahou. No, vypadá to tak. No, vypadá a tak. Slovensko je taky, jako kdyby chtěli, že jo? I tak. Samozřejmě volal hned pán ze Slovenska i poslali nám takový už drobný itinerář. U mapku. Oni mají proto krycí jméno Gorila. Gorila. Tak ta by mohla řídit gorilka jako. A bylo by to i pro děti zase, že jo? Ono je to i s ubytováním v nějakém bytě. Je to i s nějakým, jo, to je s tím odposlechem. No, právě, že takhle vlastně na noc je to zážitkový to je kurz. Takhle. Zážitkový kurz. Ano, a ráno vám dá hodnocení, ten, co vás poslouchává. No, ale třeba takový, myslíte si, že se to může třeba rozvíjet, že časem by mohl být třeba lehký oběd s kmotrem nebo něco? Nebo co tam může být za takový další benefity? Nebo jak oni se na to tvářejí? Už to tam nějaký potkali, tady jsem viděl, to byl nějaký šofér asi, že jo, co vyběh a zapomněl zabouchnout. Ale už jste se tam dostali do styku s některýma těma podnikatelama, co tam náhodou bydlejí na těch adresách? Ne, oni ne. Nevybíhají. Nevybíhají. Jinak kromě tohohle to nikdo ještě nevyběhl. A tenhle vyběh pěkně? Ten ale jako běžel ven a dovnitř, já jsem u toho nebyl, jo? Tak jo. Jako vím, že takhle nějak tam pobíhal. No. Každopádně je vidět, že nelpí třeba na zavírání dveří nebo něco takového. Asi běžel říct domů, co se děje. No. A on nějak i si mezi tím měl nasazoval brejle, myslím. Jo? No. No, ale vy tam teda vypravíte autobus na to místo, ty lidi se to prodí, ona se vrátí a pak když tak jede další a jsou nějaký cykly, nebo to se teprve rodí podle objednávek, nebo jak to teďko funguje? Ne, teď je to jenom takový testovací vlastně provoz, testovací kdy provoz. Jsou jako 4 věci a teď zjišťujeme, jak co z toho zájem. Bude fungovat jako nejlépe. A zatím ano. Se to všechno vyprodalo, tak asi to pojedeme všechno. No a další štreky přibudou určitě. No, je to dost práce. Ne, ale že přibudou další cesty určitě, že bude, možná dokonce už nebudeme jezdit nikam jinam, než na tyhle památky. No my hlavně teď tedy doufáme, že nás ještě trošku zvedne ten incoming. Jo. No, protože vlastně bude nějaká trasa pro německé turisty, protože oni se hodně zajímají o hrad. Němci. No, hodně, protože to je taková záhadný zámek nad městem. Jo, vědět, takže, co tam je. A vy chystáte nějaký speciální ještě výlety pro zahraniční turisty? Ten Čech asi chce něco jiného, že jo? No pro ty německé turisty to musí být tak jako, řekněme, srozumitelnější po té stránce, jak to u nás celkově funguje, aby to pochopili vůbec. No jo, no, to je jasný. To. Protože, my si nemysleli, že to je nějaký Německo tady nebo co? No, nebo je to poměrně náročný to pochopit, když člověk přejede ty hranice někde Kvildy nebo kde. A oni ještě nemají tu naši jiskru, takže to se musí jako pracně to do nich narvat nějak. To trvá to, že jo? Trvá to, no. Někdy by můj člověk jednu vrazil, než jako to. No, ale čili počítáte s tím, že pro ty to bude trošku upravený, aby to pochopili v tom kontextu? No tam je to přímo tak, že my jsme využili tedy člověka, který dlouho žije v Čechách. To znamená, že už v tom pochopení toho systému dospěl za těch 15 let tak daleko, že, už že ho chápe. Ano. A... Což, že mu gratuluju, až s ním budete mluvit. A... To je vidět, že je bystrej. A já mu to vyřídím. On potom vlastně může jít zase tu cestu zpátky k těm, kteří ještě nic nechápou. Nechápou. No ale on je Němec jako původem. On je dokonce Švýcar, takže pro něj to bylo velice náročné. To je Švýcar? Tak to už bych vůbec nevěřil. Ano, to je krajan toho prokurátora, co tady pořád říkal, nechcete se přihlásit tady do toho řízení tady u nás? Jo, tenhle oprus, jo. No, to byly. To jsou ty Švýcaři. Jo, zmatenci. To nechápu. Čili toho máte na tu německou sekci, no ale třeba bude potřeba i další, že jo? Teda více méně jenom ze západu, z východu to všichni znají docela dobře ty turisti, ale tyhle ty z Ital, nebo, no Ital by to mohl chytit rychle, že jo? Ale takovej Dán nebo Nor, Fin, s tím nemáte zatím zkušenosti. No ti asi půjdou přes angličtinu. To půjde přes angličtinu.